Dobrý den, vážení přátelé, vítám vás u dnešního rozbalovacího videjka. Minule jsme tady měli videjko, nebo vy jste měli videjko o F14, takový ten mega maraton těch 5 stavebnic, nebo kolik jich bylo dohromady pod Přemy. A dneska budeme pokračovat v mírně v takovém podobném duchu, akorát to nebude 5 stavebnic, ale budou to jenom 2. A z toho jenom jedna je pod Přemy. A je to o FA-18 Super Hornetech, nebo stršních, super stršních. A mám tady před sebou 2 stavebnice, od Přemy tady ta 2,70, od Italery, a ode mě je tady ten stav obluda, doslova obluda, 2,30 od Revelu, model, který je vlastně skloňovaný poměrně mezi modelářema často teď v poslední době, protože je to taková velká výzva, přátelé, tady ta stavba, je to prostě, spousta modelářů na to nadává, že to je nepostavitelný, že to je, je potřeba tam tunit melu a tak, a to je přesně, přátelé, výzva pro mě. Nemůžu si přát nic jiného, než prostě model, na který všichni nadávají a všichni souboji postavit, takže to budu mít určitě v nejbližších měsících, taky bych to chtěl zase to nějak pustit, uvidíme, mám to dost, ale uvidíme. Určitě v průběhu nějakých 2 let bych to chtěl začít stavět, uvidíme, jak se k tomu dostanu, bude tam toho víc, ale nebudu se toho bát. A tahle stavebnice ještě, přátelé, musím to taky, proto to říkám, teď je vlastně v MN modeláři za bez koruny za 1000 korun, za 1000, takže a takovou velkou mašinu, i když, jak říkám, je to výzva, přátelé. Ale viděl jsem už na internetu opravdu minimálně takový 3 krásně postavení, že vypadá fakt nádherně. Takže si myslím, že to postavit se to dá a vystavovat nebudem. Tak, přátelé, já teď teda přečtu zase něco od Přemy, něco z historie tohleto. Vůbec jsem si to předu nečet, takže to podle toho možná bude trošku vypadat, takže omluvte kvalitu nejenom zvuku, protože jak jsem říkal, nový mikrofon by měl být po Vánocích, což je vlastně za týden dneska, takže pojďme se do toho pustit. Takže FA-18 EF Super Hornet nebo Super Sršen, my tady se smajlíkem píše Přema, my vidíme Přemo. Historie Sršně se začala psát již v druhé polovině 60. let, kdy se firma Northrop snažila vyvinout nástupce svého lehkého stíhače F5 Tiger 2, nebo Tiger 2. V roce 1971, což je vlastně rok mého narození, svůj dvoumotorový projekt prohlásil do tendru LVF na lehký stíhač, vypsaný vzdušními silami USA jako doplněk k velkým a drahým F-15. Northropův stroj dostal označení IF-17A a neoficiální název Cobra, protože se stal prvním letadlem, který tento obtížný manévr zvládl. Nicméně ten druh prohrál s konkurenčním IF-16 Falconem, protože se USAF dvoumotorový stroj zdál zbytečný. US Navy i Marines se v té době též pohlídli pohodlnější a lehčí víceúčelovém stroji, který má hradit útočné A4 Skyhawky a A7 Corvairy 2 a stíhací F4 Phantom 2. Původně se plánovalo až 48 kusů ve 3 různých verzích FA-18 stíhací, teda verze, A-18A útoční a TF-18A dvoumístní cvičný. Nakonec bylo rozhodnuto o stavbě víceúčelové jednomístné a dvoumístné verze FA-18A a FA-18B. První prototyp poprvé vzlétl 18.11.1978 a první sériové stroje se začaly k námořnictvu dostávat v květnu 1980. Po 370 kusech verze A a 440 kusech verze B výroba přešla na vylepšené verze C a D, které mohly používat i nové protiletadlové střely AIM 120 AMRAAM a protipozemní AGM 65 Maverick. Verze D začala postupně narazovat A6 Intruder. Vývoj pokročilejších verzí E a F vyvíjeného začátku 90. let pokračoval opět zvětšením letounu delší trup
jako 86 cm plocha křídla s většinou 25%. A pojmenovaných Super Hornet. Hlavním cílem byla náhrada starších verzí Hornetů a pomalu stárnoucích Tomcatů. Ve verzi pro radioelektronický boj označené EA-18G Growler byl Chown, pak nahradil EA-6B Raula Tulák. Přejmu tím dávat tu angličtinu. Děkuju. Vývoj byl ale dokončen pod hlavičkou Boeingu. Poprvé byly Hornety operačně nasazeny v dubnu 1986 při operacích Prairie a Canyon Eldorado zaměřených proti Libii. Dále se účastnili pouštního štítu i pouštní bouře v letech 90 a 91 nad Irákem. Severní hlídka nad Bosnou 1990 a od roku 2001 trvalé svobody. Nové verze E a F prodělali křest během irácké svobody v roce 2003. Bylo vyrobeno 1480 Hornetů A až D, více než 630 Hornetů a 170 Growlerů. Kromě domovských US Navy a Marines používali nebo stále používají Hornety letectva Kanady, Austrálie, Finska, Španělska, Švýcarska a Kuwaitu. Ve verzi Super Hornet pak Austrálie a Kuwait. FA-18 používá i další převádějící skupina US Navy nazvaná Blue Angel. Takže pojďte se přátelé podívat, tady se můžeme podívat opět na nějaký ty specifikace. Jak mi to tady předem a pěkně udělal tabulky, tak ať vidíte, ať nejsou jen tak, jako, že by k ničemu nebyly. Takže tady opět vidíte ty jednotlivé verze IF-17, FA-18C, FA-18E. Tady máme délku rozpětí výšku, takže vidíte, že opravdu bylo to IF-17 bylo menší. To FA-18C bylo taky ještě pořád menší a to FA-18E je potom největší. Plocha křídla, ten metr čtvereční, to taky vidíme, že potom ta poslední verze největší. Tady máme maximální rychlost 2120 km hodině v 12 000 metrech. Takže to bylo nejrychlejší, bylo to IF-17, tak tím, že byla nejmenší, tak asi to bylo logický. Počkejte, já jsem vám tady zase, mám tady zaslání, vám nevidíte tu tabulku celou, takže se omlouvám, takže tady to máte ještě jednou pěkně pořád se řazení, se můžete na to zkouknout. A tady jsou ty jednotlivé verze vlastně krásně vidět, jak je vlastně ten Hornet rozdílný. Tak, přátelé, podíváme se tam na skvělami těch stavebnic, takže mám tady nejdřív před sebou tuhle italerku, kde můžeme se podívat na 2003 New Parts, nový díly, a ta stavebnice jako taková je z roku 1997. To bude asi nějaký možná ten jednomístný Hornet a z toho možná bude dvoumístný. Tak, já myslím na tohle z toho obřího Horneta. Toho mám kde? Já máš hodo? Tady. To je tenhle ten. A z roku 2021 nový díl, jo, přátelé. Když se podívám celou historii, tak to vlastně pochází vlastně z toho jednomístního Horneta, to vlastně základ stavebnice, takže 2019, takže stále poměrně nová stavebnice. Jo. Takže pak se budeme koukat na to, jaká je to kvalita těch výlisků nebo tady vůbec těch celkových věcí na stavebnici, tak se možná budeme trošku divit. Teďko nevím, čím začneme tím menším, no určitě. Stále jsem teďko někam toho velkého dám vůbec, že je to krabice. Říkám prostě za teďkom v tom MM moduláři, tam pořád mají. Loni mi utek, už jsem ho měl skoro v košíku. Tak letos jsem ho konečně uloupil. Tak a nejenom já vím, že spoustu mojich kamarádů psal, že už ho mají, takže můžeme udělat nějakou společnou stavbu, tady jezdí tady z toho srši. To bude sranda. Takže pojďme se podívat na tady toho italeráckého Horneta. Tak.
budeme směřit na návod, teda klasicky. Je to vlastně Hornet ve stejné verzi, že FA18F, takže stejná verze jako vlastně ten toho Revelu. Takže můžeme se podívat tady. No, tady mám rykálky. Ty nebudu teda přemluvy vyndávat. Jsou takový poměrně malý, ale fakt přemluv nebudu ti asi vyndávat z toho sáčku. Až tam tak pěkně. Nevím, moc tam těch, jako popisky tam teda moc nemají. To zase si myslím, že jako Revel asi bude mít těch popisek víc. Pokračujeme teda v dalším poskování návodu. Tak tady máme nějaký interiér. Už přece jenom ta stavebnice je poměrně letitá, se dá říct, takže samozřejmě už to nebude asi úplně nic hodně detailního, ale jak jsem říkal, to ještě nemusí nic znamenat, že by to člověk nechtěl, neměl stavět. I tak si myslím, že tam těch detailů nebo těch základních věcí asi je dost. Jo, tady máme i podvěšenou výzbroj. To mi psal Přema, nebo myslím, že Přema mi to psal, že ty hasy gavácky a 14, které jsme tady pozval minule, že prý skoro žádný ty stavebnice nemají podvěšenou výzbroj, což jsem se vůbec nějak nevšiml. Což mi přijde docela jako základní, že by to ty stavebnice měly mít. Tady máme Navy Demo. Není to ten modrý? Ne, to je šedivý. Nahoře šedivý. Jsou model Mastery, jsem nikdy nepoužíval. Tady je jenom jedna verze, kamufláží, tady je nejvíc. Tady tam přijde, ale že je jiná. No, to je nezdělá jiná verze. Nebo jsem to nějak blidable přejel. No fakt, že asi jenom jedna tam je. Tak asi jo. Tak, podívám si opravičku. Pozor, co to je přemo? Tohle to není Hornet. To zase jako poznám. Přemo, tohle není Hornet. A dokonce, já i vím, co to, přátelé, je. Já dokonce i, přátelé, vím, co to je. Takže na to se pak podíváme. To vím, co je a... Jen se běhá na toho Hornetu. Přemo, neříkej mi, že to zase nemáš odevřený. Jak můžeš tak dlouho vydržet, tu stavebnici neodevřít. Vem si příklad ze mě, podívej se, jak já to otvírám rychle všechno. Ne, vypadá to, že to má už negativní paneláž, což je super. Přemo, tak promiň, no. Jdu ti to říznout zase. Dneska si na to vezmeme tadyhle ten skalpílek jiný, nevezmu si Wolfu. Jo, vypadá to pěkně, přátelé, vypadá to pěkně. Myslím si, že pěkný negativní panely, tam jsou paneláže. Na tu dobu, že to je rok 2000 to bylo, nebo jak jsem to říkal, 99 možná. Vypadá ten model velice pěkně. To je nějaká tryská asi. Samozřejmě si dělám srandu, že to je to střed toho rámečku. Ale jo, vypadá to špatně, kluci a holky. Myslím si, že naprosto v pohodě, v přehledu, přehledně v klidu, postavitelný.
Myslím, že byl nějaký interiér, tak jsou nějaký panely na bocích těch. Tak. Když se podívám vlastně na ty prostěný díly. No přemu, nedá se nic dělat, říznutí do toho. Já potom za oplátku říznu do té svojí F18, jo. Abys neřekl, že jsem zajímavý, že to mají to odpadlý. A už to věděli, že to mají odpadlý, tak to zatavili do dalšího sáčku. A nebo to máš přemo, ty jsi to rozdělal a pak nějak to zatavil nějakou tavičkou. No. Tohle asi nebudu úplně vyndávat, ale vypadá krásně čirej ten překryt. Myslím si, že tady nebude žádný problém. Ono už tady je vidět to čelní, ten čelní štítek, že je pěkně čirej. Tloušťka taky ideální. Takže to si myslím, že je v pořádku. Vůbec ty italeráci stavebnice musím říct, že mají svoji kvalitu. Italové umějí stavět modely. Na druhý rámeček. Je to zase, není tam nějak extrémně hodně dílů, jak jsem říkal, je to zase taková stavebnice, taková typická, kterou bych třeba i já postavil. Nebyla by to nějaká vražda v podobě 1500 dílů. Prostě taková ideální pro retro modeláře, jako jsem já. A je to, má to fakt pěkný detaily, jako i ta náběžka je pěkná. To. Podvozky vypadají taky velice, velice čistě a detailně. Přístrojová deska, jasně, tam už dneska asi úplně neosloní. Hlavní podvozkový nohy. Kokpitu opět, další část. Nevím, jestli to je Maverick. Nepoznám ty, nevyznám se v těch raketách, už jsem to tady říkal kolikrát. Vypadají velice pěkně i ty kryty vlastně těch podvozků. Říkám, na to, jak je to stará stavebnice, tak myslím, pořád velice pěkná. Ještě se můžu opět na křeslo. Vystřelovací křeslo. A vždycky tady říkám židle, tak snad to každý pochopí, že to je sranda. Že to není židla, že to je sranda. Někdo mi to psal taky do komentářů, že tohle není Aldo, křeslo, to je teda židle, to je křeslo vystřelovací. Takže přátelé, protože jsem nelenil, tak jsem si zjistil, že tohle to je opravdu, to je překvapení, je opravdu Jaguar, sepekat Jaguar, nebo Jaguar, od Frogu je to přesně tohle ten kousek. To mi tam přemrl jako překvápko. Takže se o tom můžeme něco podívat. 1974 nová forma. Takový vypadal ten přebál. A pak vlastně byl klasicky takhle vodnová byl přebál. To si určitě spousta z vás určitě pamatuje. A pak byly takový ty ruský, různý ogoňky a takovýhle tyhle ty různý srandy. A protože tady k tomu nemá přema návod, tak já jsem si ho přátelé neměl stáhnout. Tady se můžeme podívat aspoň tak na ten návůdek v rychlosti, no, aby jsme viděli, co to teda vlastně v té stavebnici je.
takový typický frogáč. Typický frogáč prostě. Takže když ho tady odpřeje máme, já teda k tomu nebudu dávat žádný, nebudu tomu číst žádnou historii, ani žádný videa dávat, to je taková opravdu vsuvka před tím velkým sršněm, aby to nebylo tak jednoduchý, ale nevím, jestli to můžete přeskočit, jo, ale i tak. Takže pojďme se na to podívat, co tady mám od přejmy, protože Jaguar jsem tady myslím ještě neukazoval, tak vím, že ne. Stavil jsem ho kdysi dávno jako kluk, získal jsem ho výměnu s nějakým sovětským soudruhem, pionýrem vlastně. Takže můžeme se podívat, odvedeme to tak jenom v rychlosti, je to klasický pozitiv. Spíš tak, abyste si vzpomněli, co jste to stavili kdysi dávno. Můžeme se podívat na překryt, který je prostě, já nevím, jak to nazvat, jednoduše. Tohle je typický, tohle není frog, to je typický nějaký ten sovětský bazmek právě. Jo, tohle samozřejmě asi by to šlo přeleštit, ale otázka, je to otázka, má to cenu, přátelé. A že já jako, znáte mě, že já mám rád starý stavebnice, ale... Když už bych stavil nějaký starý novo, tak určitě nějaký letadlo z druhé světové války, určitě bych nestavil nějakou rouru, to ještě. A přitom tohle je vlastně jedna z těch novějších stavebnic, by měla být, že 84. rok, takže to by mělo být výrazně novější. Myslím, že mi to tam měl, možná předma už to tak koupil, bych to typoval, že mi to tam někdo dal jako bonus. Jo, vlastně křídla se mi neukázal, jak jsou v pozitivu, počkejte, on to ukáže. Jo, tady jedno odlomení, takže vám to ukážu. To už je opravdu hodně historie, tohle přátelé, hodně. Jo, tady pod vyhazovačů vidíte ty kola prostě. Jak říkám, tady už by člověk, když by to chtěl postavit aspoň na trošku slušný úrovni, tak ještě koukám, že to má zlomený čumák, tu anténu, i když to je samozřejmě i tak silná. Tohle je opravdu už taková spíš nostalgie. No. Vím, že v 70. letech, když to člověk úplně jde v tu zetsu, tak z toho musel mít radost, že má takovýhle aero. Ale... To už je přece jenom více 50 let. A... Nebo na té stavebnici vlastně příště bude 50, takže 84. rok, ale to zase, když to srovnám s některými třeba Hellerama nebo Italikama, 84. roku, tak tady jasně vidíte, že prostě ten frog zaostával a asi musel skončit, jak skončil. No, bohužel, musím říct, že to tak je. Že to dali vůbec do takového jako malého pitlíčku. Bych tam ještě přehovi něco nepolámal. Snad doufám, že ne. Takže jdeme zpátky. Překvapení se povedlo. A teď teda přátelé, nás čeká ten Moby Dick. Já si tady zase s dovolením uteču ze záběru. Protože tohle to nevím teda, jak tam vůbec budu. No, jsem říkal, mám teď kameru vysoko. Jo. Takže se mi ten model de facto skoro celá ta pravice vyjde. Ale je to teda opravdu hardcore. Je krabice krásná, má to konečně horní otvírání, protože ty revely většinou mají ze strany. Je to kresba nějaká na počítači, dělaná nějaký Egbert KL Friedl, to asi stříkal někde nějaký tý, ale je to hezký. Je to hezká krabice. Když se můžeme podívat, jestli to bude vidět, co tady ze strany. Asi moc nebude. Tady můžete vidět, že jsem to koupil. Tam to právě v té akci. Takže takhle to vypadá, že tam jako něco je, jako je snad. Nějaký detaily. Když se můžeme podívat, kolik je tam rámečků.
A já to teda nějak opatrně odevřu. Je to teda opravdu něco. Postup si budu dávat asi to, co jsem už viděl, protože koukej to, kolik tady toho je, jo. Není to jako, že by toho bylo zrovna málo. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, osm rámečků šedejch, vidím dobře, a jeden průhledný samozřejmě. No, přátelé, počkejte, já si tady dělám místo. Vidím se z toho italráckého sršníka. Tak. A dám se sem teda takhle tu velkou celou krabici. Já tohle nepak mám návod. Tamhle. S odpiskama. Koukejte na to, to je trošku jako víc. Odpisku bych řekl, než má italerka. No je to pořádný book. To je jako pořádný návod. Jako. Tak, podíváme se na ty odpisky, který si myslím, jak bude asi typický revel, to bude krásný. Jo. Tady si myslím, že asi nějaká kritika asi nemá absolutně cenu, protože ty odpisky jsou prostě nádherný. Nádherný jsou i slaboučký. Tady koukám, že jsou obtisky těch přístrojů, vlastně palubních přístrojových. Já to trošku přiblížím, ale tam bude něco vidět víc. Ty vypadají fakt pěkně, co myslíte? Já myslím, že vypadají fakt pěkně ty obtisky. Vždycky jsou samozřejmě v tomto svém měřítku už i se dají přečíst, takže to je pecka. Takže to jsou obtisky. Tak, pojďme se podívat na samotný návod, jo, přátelé. Samotný návod. Už tady na tom návodu je poměrně pěkně postavená ta F18. Tady teda přesně, co tady je vidět, tak je tady to, co mě se teda zrovna dvakrát moc nelíbí. Jak je to stříkaný přes nějakou šablonu a vypadá to jako mramor, jo, ta šedivá, že to prostě že to má spoustu těch různých šedivých, ale nevím, mi tohle přijde už zase přehnaný, jo, takhle hodně mramorový, já nevím, jestli to tam vidíte, ale prostě to mi přijde už fakt jako hodně přehnaný prostě. Jinak ten model vypadá, že je postavený pěkně asi tady na tom obrázku. A tady zase nějaká zbytečnost. Zase šetříme lesy v němčině, takže to zahodíme rovnou. Tady, co je tady zajímavý, tak jsou tady zajímavý samozřejmě klasické obrázky, co to znamená, že jo. Ale čeho si tady můžeme všimnout, kde to bylo, přátelé. Jedna taková věc, kterou jsem ještě nikdy neviděl, jsem se toho všiml nějaký jiný recenze, ale teď to nevím, kde to je. Počkejte, najdu to. Nožem to nic, tady to vyvrtejte jasně klasicky. Tady, že máte něco odstranit, to bude asi možná ono, počkejte. Ne, to ještě není ono odstranit. Odpilovat. Odpilovat, ale jsou čili díly, jasně, ale bylo tady někde vyloženě očistit od třepy nebo něco takového tam bylo, prostě jsem úplně to koukal. Připevně tohle pítí pásko, ale teď nevím, kde to bylo. To co bylo tohleto? No to je jedno. Pojďme se teda podívat na to, co tady máme vlastně v těch rámecích, jak to tady nakreslený nejdřív. Tady máme čirý díly. Trošku ještě to dostanu, aby se tam dovidět všechno. Jo, tak když se na to dívám, tak mi to přijde fakt pěkný, krásný, jsou tam prostě ty krásná ta povrchová úprava, to.
co jsem viděl, jak to někdo stavěl a co jsem slyšel, tak to asi bude docela náročný. Tady, že máte něco ještě prohloubit, něco zvýraznit, prostě to jsou takový netradiční. Tady máte, jo, tady máte odstranit ten vlastně otřepy. Tohle to je obrázek, odstraníte otřepy, a to je všude, jo. Odstraníte otřepy. Tady to o půl milimetru zbrušte. Koukněte na to. O půl milimetru musíte zbrusit, aby to sedělo, jo. Tady musíte vyříznout ten čtvereček, aby tam zapadl ten další díl. Jo, takže vidíte, že ta stavebnice fakt to není žádná tamka, jo. Tady si myslím, že si člověk asi hodně tady vyřádí. Navrtejte jasně. Tady zase něco máte vyříznout, aby tam seděl další díl. Jo, takže to... Ale já se na to těším, přátelé, já se na to fakt těším. To je totiž přesně, jak dneska ty modeláři, říkám, že všichni, přátelé, abyste, samozřejmě nechci vás zázeč, kde jenom pytle, vím, že spousta modelářů je ze staré školy, takže ty to tak nemají. Ale spousty takových těch modelářů jsou fakt lepěj, ty Tamy a tenhle, ty Edwardy a to. Jsou pak nešťastní, když zjistí, že nějaký díl nikam nepasuje, protože oni to ani na sucho nevyzkoušejí. Jo, kouknou doma, jako v legu. Kouknou do návodu a už to tam hustí, prostě, jo. Za to my z té staré školy vždycky každý díl přece jenom vyzkoušíte, jestli tam sedí nebo nesedí, že jo. Zkouknete to, jestli tam je dobře, podle plánku ještě potom. Samozřejmě taky si kolikrát naběhneme, že jo. Že něco uděláme blbě, ale nejsme s tím tak překvapení, že jo. No, takže je tady spousta takových zajímavých věcí, které se, když nebudete dávat pozor, tak se můžete dostat do problémů. Takže tady to chce opravdu hodně pečlivě a přemýšlet před tou stavbou. Já vím, že vy mi to třeba připomenete, až to budu stavět. Ty si sám říkal, že to máš všechno kontrolovat a to. Jako vím, že může se to stát samozřejmě, že mi tam něco uletí na rozdíl, že mi tam něco nesedí, že to tam nejde, tyjo, že tam... To je prostě modlařina. Pořád máme dostavit, my si teď můžeme dostavit, že? Nestavíme to ze dřeva, aby jsme to museli všechno vysoustruhovávat a prostě... Takže musíme na to být připraveni jako modláři. Tady zase máte něco odříznout, aby to tam šlo, jo, a takovýchhle prostě věcí tam je spousty, jo. Což samozřejmě normálně v návodu nemáte, jako ve většině stavebnic. Ale říkám, nemám s tím problém. A těším se na to, fakt se na to těším moc. Akorát teda to už mi tady zabere fakt celý stůl, asi ten model. To bude opravdu asi hučák. Jo, interiér je takový jako... Základní, já jsem si k tomu už dokoupil nějaký lepty, nevím, kam jsem jel, přátelé, ale zatím jsem si k tomu koupil jenom upínací pásy. Tady u té stavebnice popřemýšlím, jestli nepořídím i ty 3D obtisky, aspoň na tu palubku a to, protože si myslím, že tady tohle letadlo bude tak velký, bude tam hodně vidět. Když to člověk by chtěl ještě být otevřený, tak asi tady to asi bude chtít, opravdu by trošku vypadalo. Vím, že... Ty 3D opisky výjdou na víc než celá stavebnice plen stále, ale to se prostě najdělat. Jo, vidíte se návod, to fakt, ale vidíte, že to prostě je stavba náročná. Je dobře, že tady mi napsané ty úhly, kolik vlastně mají svírat jednotlivý ocasní plochy. Jo, takhle už to vypadá, že to je docela pěkný. Tady opět, vidíte, že tady máte prostě co, kde máte oříznout, okolik těho, jo. Prostě, že tady máte ořezat tyhle ty packy, máte ořezat tyhle ty packy, taky ořezat. Asi to úplně, ten, kdo ten model stavěl, tak to asi pak už asi zkušeně nepostavil. Si myslím, že to šlo asi rovnou do výroby. Takže, jak říkám, výzva to bude jako řemen. Máte možnost udělat vlastně z popelných křídel,
což mi přijde docela jako rozumný v tomhle měřítku. Sklopit ty křídla asi jo, to si myslím, že asi tady by to... Jestli se tam dávají napevno ty křídla sklopený, asi jo, to nebude asi na nějakém systému, že by se to sklápět. Jo, tady už pak se dostáváme do nějakého finiše stavby. Jo, vidíte, 100-stránkový návod, jo. To je jako co říct, jako, nebo ne 100-stránkový, to je 100 okýnek vlastně, 100 těch postupů. Tady se mi líbí, že tady je ta podvěšená výzbroj znázorněná, kterou, jak to lítalo, jak to máte nazbrojit, abyste tam neviděli nějaký nesmysl. Vím, že jsem viděl na internetu, jak někdo lepil jenom tady tu přídelnou nádrž, že prostě ta přídelná nádrž byla prostě, jako jste viděli, jak jsem lepil vlastně toho Kitty Hawka, jo. Tak prostě, že to byla jako kolíbka. No jo, tak to prostě gumičky nebo svorky a prostě to doladíme, že jo, nebo teplá voda při nejhorším. Jako bude to výzva. Jak jsem tady ukazoval před nedávnem vlastně toho Fantoma 32 od Akademiky, ten má poměrně málo dílů a ten to bude asi si myslím rychlovka, tak tohle to bude. Ale jako bude to pěkný, věřím tomu, že když to člověk s tím pohraje, tak to bude pěkný. Tady pěkný ten žebřík, který je, to se mi líbí. A jaký tam jsou vlastně verze? Tohle by, nevím teda jaká verze lítala v Top Gun 2, ale možná by to chtělo postavit tu Top Gunovou. Tohle to jsou černí rytíři, lítou na Nimitzu, nebo lítá na Nimitzu. To je pořád jen na ten samý asi, že jo? Nebo to už je zase jiný? Je to on. A pak tady máme verzi tuhletu. Vidíte těch popisek tady? A tohle lítalo na základně William Town. Nebo lítá, to je australský, jo, to je australský letectvo. Jo, tady jsou klokani vlastně, jasně, klokani. Tady máme pak ještě ty... Ta podvěšená výzbroj tady je zvlášť vlastně takhle jako vyobrazená. Takže vidíte, že jako... To je prostě peckový návod. No, tak půjdeme do toho, přátelé, to bude něco. Nevím, jestli tu podvěšenou výzbroj, to jsou asi dva stejné rámečky zase opět, takže to si ukážeme. Co je tady super, že nemusím nic rozezávat, že to je vlastně normálně na to. Na sáčky takhle, takže to normálně odehnu a pak to krásně můžu přijít zpátky. Podvěšená výzbroj. Já to mám stočky, aby se mi tady nepletlo. Je to těžký se sem jako vejít s tím, ze vším. Aby tam bylo něco vidět, aby to bylo to, tak to takhle přiblížíme. Vidíte, že nějaký detaily tam jsou, takže co se týče asi povrchové úpravy, tak to asi by nemělo být zase taková hrůza. Máme vlastně ten, jak se to jmenuje, ten držák těch raket, ten pylon, nebo jak to nazvat, nevím. Až se můžeme ještě na trysky. Jasně, je tady teda konkurence od Trumpetíra, že jo, to je samozřejmě, ale to už je zase, už máte zase samozřejmě jednu tak drahý stavebnici, že jo.
Nevím, co bych vám k tomu řekl, protože nevím, co tam vlastně všechno je. Jaký antenky, tyhle, nevím, prostě neumím to popsat, neznám ty roury. Nějaká raketa, nevím, jestli to je Sidewinder, nebo co to začne, tuším. Tak. Vlastně tady pak je tenhle ten vlastně totožný rámeček, tam jsou vlastně stejné věci, jsou tam stejné věci. Jo. Takže že jo, tam jsou stejné věci, takže to tam vám nebudu ukazovat. Jo, tady mám vlastně ty lepty, co jsem si k tomu pořídil. Takže něco vlastně, něco na ty sedačky, nějaký vypínací pásy. Tak, to je jedna z věcí. Tady se teda můžeme podívat na překryt. Tady taky není úplně ideální, co jsem slyšel. Taky je tam potřeba přeleštit, myslím nějaký, mám takový dojem, že tam byl nějaký ten střed dělící rovna ve středu, takže se to snad musel nějak zbrušovat, ale ještě jsem to neviděl, takže nevím. Děláme. Ale mně přijde docela v pohodě, jako. Možná mysleli tuhle tu čáru, to tam asi možná nemá být. Ale nejsem si úplně jistý, musím si prozkoumat nějaký k tomu podklady. Jinak tlouška dobrá, čirost taky, a tohle si myslím, že i když to tam třeba bude, tak asi vyleštit to bude nějakou, no přeleštit nějakou tamiáckou tou. Jak mi přijde pěkný ten překryt. Ale možná to bylo třeba u té jednomístní verze, možná u stavnice. Ne, tady to taky asi je. Prostředku, tady vidíte to tam asi určitě nemá být. Takže tady si člověk trošku zabrousí, trošku zaleští, ale myslím, že to nebude, že by to neměl být dostatečně problém. Mám nějaký zaměřováč. Jinak je to mohutný, jako mohutný překryt. Je to veliký. Ale čekal jsem to horší teda. Mně to nepřijde zase tak strašný, ale možná třeba, jestli už to třeba nevylepšil. Mám nějaký postraní takový jako rámečky nebo slomečky s rámečkama. Se mám schodit jako telefon s mám raxy. Je to prostě fakt kus letadla. Je to kus letadla. A když se podíváme na tu povrchovou úpravu, tak mi to přijde pěkný. Jako to mi vůbec jako nepřijde špatný, jako opravdu ne. Ale říkám, otázka, kolik, jak se to bude stavět teda. Jak tak se to bude sedět. Ale postavit to určitě půjde, když jsem to viděl postavený. Fakt pěkně. To jsou vlastně hlavní díly čumáku, že jo, to je čumák, jasně. Čumák. Je to prostě předek stroje. Vím, jako víc, jinak já tomu říkám čumák, takže snad to jsem tím nikoho nějak neurazil. Tohle vypadá taky moc pěkně, jako. Ta povrchová úprava fakt je pěkná. Detaily tam jsou pěkný. Samozřejmě nemůžu posoudit, jak odpovídající realismu. A takhle mi to přijde pěkný. Tohle vlastně spodek to letounu, že jo. Zas mi to nepřijde tak obrovský, když si vzpomenu, jako jak jsem tady měl ruce minulý týden, před týdnem toho Tomcata, čtvrtkovýho. Ten byl snad stejně velký, jako ta F-18 mi přišla. V 20 dní. Tohle mi fakt jako nepřijde zlý. Fakt se na to těším moc. A koukejte na to, že to fakt jako detaily má, není to úplně, že by to bylo k zatracení.
cigaru a další sáček. Musím pod tím stolem dát nějak rozumně, aby to pak zase mohl uklidit. Jo, tady bude asi interiér. A toto jsou fakt šikovní sáčky. Můžete to zase zalepit, můžete se do toho podívat, popochat se. Popochat se, někdo se může naštovat, když to vidí třeba, že jo. Ale mě tohle fakt nemůže jako vůbec nějak rozhodit. Samozřejmě podívejte se tady už je vidět, tady je opravdu hodně otřepů. No tam jo. Když se podíváte tady, tak to je prostě... To je jak... Jako závody prostě ze 70. let. To je otřepů jako strašně, jo, ale... To nám nevadí. Mně to teda nevadí. Tohle to mě fakt jako nevadí. Tohle to vypadá pěkně, tohle ty jednotlivý díly detailní. A že, to, že jsou okolo toho otřepy, no tak na to nekoukejte, ten otřep se nepoužijte ke stavbě. Hlavní je, že máte ty základní díly pěkný a... No tohle prostě vypadá fakt pěkně, nemůžu si pomoct. Krásný ty nýty jsou tam udělaný. Jo, mně se to líbí. Samozřejmě ta přístrojová deska, já vím, dáte tam ty obtisky, jo. Ale stejně je to takový, jako ho, takový holátko. Ideální na to na použití těch 3D obtisků, no. Tohle teda to by mělo být asi ten čelní, vlastně na tu přístrojovku, ten čelní panel. Nevím, proč je teda takhle blbě z druhou dílu. To se bude blbě brousit. Jestli to je teda to, co je na tu přístrojovou desku, což si myslím, že je. Tak udělat to takhle debilně ze dvou dílů, že to bude to muset tady celý tmelit a brousit, to je teda opravdu, to se jim nepovedlo. No, nedá se nic dělat, no. Musíme bojovat s tím, co máme. Oproti tomu třeba tady to zavírání toho překrytu vypadá velice pěkně a detailně. Samozřejmě na moje poměry, že jo. Že to neberte zase tak úplně doslova, že já jsem tady z toho paf, tak znamená, že to taky jako v dnešním trendu. Tohle myslím, že jsou asi části toho žebříku, jestli se nepletu. Nebo nejsou. Ne, tak to asi nejsou, to nevím, co to je. Tady je ta vana vlastně toho interiéru, tady máme joysticky malinký. A jak říkám, mně se to jako líbí, já s tím nemám žádný problém, přátelé, nebo s tím žádný problém zatím. A na to uvidím, protože to je velký. Tak jdeme na hlavní díly. Tady už máme části křídel. Opět mi to přijde fakt detailní. Nemůžu si pomoct, ale mně se to líbí. Tady v tom vidím jedinou výzvu a toto výzvu pak říct někam manželce, že to někam umístíme do obyváku. Protože tohle to kam dám, až to bude to víc, to nevím. Můžu se říkat, tam v tom sedí, žena v tom sedí tom kruvist. Jinak si myslím, že tohle postavit bude úplně v pohodě. Nebojím se to vůbec, teda fakt ne. To nějak, přátelé, vysocháme tohle, to nějak vysocháme.
plánu si k tomu nějaký plán, abych viděl, kde to co má. To je tak velký rámeček, že na to není skoro ani pitlík, protože to je tady zalepený přímo u toho. Fakt, že jo. Teď to nemůžu ani rozdělat, to musím tady říznout. Bude sranda, tady vždycky budeme měřit, tak tady to musím milimetr zbrousit po celý ploše, tady to musím odříznout. Jo, tady máte ty odřepy, které musíte odřezat na těch lopatkách, tam je něco, co tam nemá být. Jo, to jsou těch, na těch vnitřních kruzích vlastně, vidíte tady lens třeba. Tadyhle to třeba. No, tak co, tak si tady trošku zaštípeme, zabrousíme, vydáme pilníky, které jsme dlouho nepoužívali. A ono to půjde, přátelé, ono to půjde. Tady jsou ty tryskový motory celý vlastně udělaný vnitřní. Mně se to prostě líbí, jo, já si nemůžu pomoct. Určitě to nebude těžší než ta Vojka. Já vím z toho, že vůbec o ní mluvím, viď. Teď se mě zrovna ptala dcera, přátelé mladší, když udělám to velký, tak mám se mám dílně. Tak jsem jí vyprávěl, jak je to náročný, udělal ten dobrý překryt. A ona mi, co mi řekla, tak si ho nech udělat 3D tisku. A já jí říkám, no udělej 3D tisku, ale to musíš mít nějaký plány a přesně měřítko, přesně rozměr. Takže Savojka čekám, jako mám na ní chuť, já se do ní říznu. Takhle kluci dělali to vymetání těch pavučin, že jo. A tohle je takový nic neříkající rámeček, tohle je vlastně veselější. Vodost. To je vlastně celý vršek, že to je udělaný vlastně s těma křídlama takhle, takže tady nebude žádný tmelení zase aspoň na druhou stranu. Uvidíme, jak se to bude stavět, no uvidíme. Je jasný, že to nebude žádná procházka růžovým sadem, ale... To už jsem tady samozřejmě říkal, že asi 10krát možná. Dokonce 9krát. Ale jako fakt ta povrchová úprava jako taková samotná, to mi přijde v pohodě, to se mi líbí. S tou bych neměl žádný problém. Tady už aspoň vidět, jak tohle bude velký. Myslel jsem si, že to bude jako větší, není to tak úplně extrémní. Jo, jde se mi sem krásně, to bude takhle dlouhý třeba. Takže to akorát na podložku. Jo. Že no to není tak velký, jako tam pověsíme to na televizi a to obyváku a no. Tady na přátelé na poslední rámeček. Je to zase náročný, musím říct, tady to videjko. A to ještě nevím, co mě bude čekat při tom. Schádne do toho nějaký videjka. Tak.
tohleto. Tohleto. Křídla vypadají taky slušně. Jak říkám, tady bude záležet hlavně na tom, jak to člověk se jako zvládne čistě postavit, no. Aby tam ta paneláž nezmizela pod tu namatmelu, že jo, nějakýho. Jak takhle mi to přijde jako docela detailní. Tady máme opět vlastně tu další část vlastně interiéru. Přístrova rozkroší. Tady jsou ty hlavní podlouzkový nohy a ty vypadají docela dobře. O, tady teda jsou tak nějaký otřepy, koukám, nebo nejsou, to jsem takhle skl. No takže asi tak, přátelé, no. Normálně s tou byly záda, jak jsem tady ukazoval teďkon celý ten, to je vlastně poslední rámeček. Takže vážní přátelé, děkuji vám za zhlídnutí tohle z toho videa. Máme za sebou tyhle ty dva sršníky. A budu se blíže Vánoce, takže ty si pěkně užijte. A uvidíme se po Vánocích. Snad už u nějakých staveb dalších, na to trošku už rozjedeme, už bude snad trošku víc času, bude trošku snad lepší zvuk, obraz, nevím, jestli bude ještě trošku lepší, uvidíme. Takže mějte se krásně a skládejte básně. Čau, ahoj.